Volejme tomu kamčení. Táta přijde z roboty. A mě hasne uvaření pro tebe z roboty. Mlč, hle, husar a kočárek. Hrej si, tu máš kohouta. Tu máš kohouta. Kohout, hůz i kočárek, bouba. Letí do kouta. A za to vezme roštiku. Ty sám. Jak bude zbytníku poletí si zavolá. Vystavuje po něm. Matka tisknout z ramena, pro Kristovu drahou muku, lepá smyslu zbavena. Tuslíš první, druhá, třetí. Je to tak? Poledne zvon. Poledne zvon třetí. Klikat kvakla, zbéře letí, táta vchází do dveří. V emblobách tu matka letí. Mňadrám, nespí se tak, mňadrám, matku spíšil, ještě spíší. Ale příjemné tu matku. Matku spíšil, ještě spíší. Ano, tak to